Tak, takhle jsme dnes dopadli s naším štábem na povrchovém dole. Prostě vánoční počasí si trošku zahrává. Samozřejmě, ale nejde o nás, jde o naše natáčení a jde o povrchové doly. Noční deště, tání sněhu a tedy voda. Největší nepřítel havířů na povrchových šachtách. Celá osádka velkostrojů potom v plné permanenci při odstraňování návalů na pasech. To je typický obrázek těchto dnů nejen tady na vlkolomu Vršany, ale v celém severočeském hnědouhelném revíru. Prostě žádný klid ani o vánočních svátcích. Navíc pro stále nízký stav vody na hydroelektrárnách jedou teď tepelné elektrárny na plný výkon a čekají každou tunu uhlí. Havířům ze severu Čech se však i přes tyto komplikace daří situaci zvládnout. Denní těžby jdou stále nad rozpisy plánů a za 3 sváteční dny to zaznamenali k dosavadní bilanci 500 000 vytěžených tun uhlí a 1 000 000 kubíků zeminy.